Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme, jak se dá vyrobit tahle rychlá, jednoduchá loopšála z jednoho klubíčka. A na tu vlnu se za chviličku podíváme. A je to opravdu velká rychlovka z polosloupečků a bude to celé takové trošku kompaktnější. Budeme to mít okolo krku, single loop v takové pěkné růžové barvě. A teď už se na to můžeme podívat. Tak, já tady mám tuhle růžovou vlnu. Já už jsem sundala tu etiketu Soft Alpaca od Rico Design. Tady máme ještě napsáno složení. Je to 50 gramů na 125 metrů. A doporučení pro 4 háček. A já si vezmu 6, myslím, že to bude dobře fungovat u téhle vlny. A co tady ještě napsáno, je to barva číslo 7, taková růžová nebo starorůžová barva. A je to, není to jako pink, ale taková jako pastelová barva, opravdu hezký odstín. A já tady mám i metr, tedy ten je pořádně růžový. A začneme řetízkovými očky. A to si potom přeměřím zhruba 50 cm. Tak a teď už se do toho můžeme pustit. A na háček začneme, přitáhnu si to. A začneme už s tím háčkováním a přetisková očka. Funguje to dobře s tímhle háčkem a tak zhruba 50 cm, jak jsem říkala. A za chviličku si to přeměříme. Tak, tady malý update, já to přeměřím. A to vypadá docela dobře. Ještě tedy přidám pár. 3-4 kousky, tak. Tak. A jak jsem říkala, ještě pár oček. 1, 2, 3, 4. To by mělo tedy, myslím, stačit teď. A teď vytvořím toho ten tunílek. Dávejte tedy pozor na to, abyste to nikde neměli přetočené. A tenhle průběh V-čkový by měl ukazovat vždycky nahoru. Nikde to nemáme přetočené. To je u toho to nejdůležitější. A teď zapíchnu do toho prvního očka. Trochu to přitáhnu a takhle spojím a mám to tedy do takového kroužku. A tady mám tedy ten začátek. A 1, 2, 3 přitisková očka. A takhle budeme pokračovat dál ve sloupečkách. Zapíchnout skrz a ještě jednou skrz. Zapíchnout. Skrz 2 a skrz 2 zapíchnout a tady už mám první 3 sloupečky a takhle ještě jednou dookola a skrz a teď jsme se dostali sem, jsem skoro až na konci řádky a tady tedy vidíte ty jednotlivé sloupečky. A teď to dodělám až do konce. Přitáhnout, zapíchnout. Skrz 2 a skrz 2. Zapíchnout, skrz 2 a skrz 2. Přitáhnout, zapíchnout. Skrz 2 a skrz 2. A tady udělám jedno řetízkové očko. A takhle to vypadá teď.
Tak a pokračujeme dál. Přitáhnu si trošku vlny. A zase tři řetízková očka na začátek. A teď budu zapichovat sem vlastně mezi ta očka a přetáhnout a další sloupeček, přetáhnout, zapíchnout sem a další sloupeček a takhle to teda začíná vypadat a budeme zapichovat tedy trošku do spodu vlastně mezi ta očka nebo mezi ty sloupečky z té předešlé řádky. A kdybych zapichovala sem, tak bych vlastně měla ty sloupky tady, ale zapichuju trošku níž. A to tedy bude takové kompaktnější celé. A takhle udělám celý dookola, jde to tedy opravdu rychle a ty tedy až nakonec. Tak a tuhle řádku máme taky hotovou a tady to spojím řetízkovým očkem a teď zase tři řetízková očka a pokračujeme vlastně stejným způsobem sloupečky až sem. Nakonec je to opravdu hodně rychle, hodně jednoduše a takhle budu pokračovat až nakonec klubíčka. Jednoduše sloupečky, které jsou zapichované trošku níž. Šála se nám mezi tím pěkně rozrostla, jak vidíte, tady mám tu ještě zbytek vlny a poslední řádku uděláme v pevných očkách a tímto bude ještě takové trošku pevnější a tady vezmu jedno očko jenom a tady budu dělat ta pevná očka a takhle skrz všechna, skrz obě. A tuhle řádku máme taky hotovou a tady ještě poslední očko, takhle sem a vytáhnu to tady a ještě poslední řetízkové očko. Tak a to byl tedy zbytek a tady mám ještě malý zbytek na zapošití. Tady vidíte, že je to trošku uší a tady nahoře je to taky trošku uší těmi tu poslední řádkou. A takhle to vlastně bude kolem krku přetáhnuté a člověk se do toho bude moc pěkně zabalit a vlna je pěkně teploučka. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo. Budu se těšit na vaše komentáře a taky za palec nahoru. Pro více videí navštivte náš kanál a ahoj zase příště.